Já vám vezmu doučení A, B, C, D a tak dále. A, B, C, vše. Adam se chytá ryby, bára lesa nese hryby. Silvestřinkem před ranou hrají spolky kopanou. Štěpán skáče do rybníka, na terénu vody stříká. Ušlo si po této dlouhý aspoň 10 stol. Vaši zvandou pasou krávu, zavést doma malé kávu. I vy zase útety nezvyčujete vety. Dneska běží za ženetou a pak spolu svetou šálu. Nejsem skoupá na slavo, půlku teďka hotovo. Když se řekne abeceda, tak to není žádná věda. I když jsem jen průměrček, už mám spoustu výbuček. A potom za tělo slik má každý rád. Příhad lesy malovat, zvládneme i tancovat. A přitom také počítat. Jak to čeho? No, tím ano, no. Já vím, bylo tam šutit. Dobrý. Got you.